Tak je to správně. Hezky na stopce zastavíme. A jedeme. Vidíš to stojící auto, Hejtaure? Hejtaure? Hejtaure! Co? Nešlápl jsi na brzdu? Neřekl jsi mi to. Čurák? Ty vole, srnání, tak se omluvme aspoň! Pičo, ty vole! Čuráku, ty vole, to je neuvěřitelný! Cyklostezka, kurva.
děláte, ty vole, když je červená? Ježiši Kriste.